Už mi, lásko, není 30 let. Už mi není ani 35. A že to moc krásná léta jsou. Říkal jsem si, ať mi zůstanou. To se kvůli tobě točil svět. Tebe učil jsem se nazpaměť. Myslel jsem, že spoustu času mám. Takové to menší sezení příležitostí jubilea, které se dožívá náš kolega spolupracovník inženýr Jarek Šebesta. Příští týden bude mít svých 50 let, které prožil v kruhu rodiny, které prožil na šachtě a posledních 8 let na RVZC nebo AVZC, dneska RVZC. A bych mu chtěl poděkovat za celoživotní dílo, které udělal, které odevzdal i na šachtě, i na této stanici. A popřál mu do dalších, jestli 50, ale tak, jak se bude cítit, popřál mu do dalších let hodně úspěchu, štěstí, zdraví a hodně těch lázní, co absolvuje pravidelně a rád. Dovolte, abych připěl na jeho zdraví. 100 lat, nech žije nám, 100 lat, nech žije nám, 100 lat, nech žije nám, nech žije nám. Zdraví, to je chlapský hlas. Pane hlavně, tu se neříká organizace, to je společnost. Vidíš to, Jarku, nejenom já. To jsou na to 22. Můžeme se jídla a Ne, to bude Bude máš 3 půlky levnější, jak jedna se... To je učitelka, pan Michale Jones. Bude mít doláři. Měl doláři. Mezi nás 50 a u nás na Háne se říká, že tam Já tě vítám rád mezi pořádné chlapky a hodně zdraví a hlavně to zdraví a ať ještě v těch stále zdraví. Jarečku, já taky zdraví, štěstí, lásku, boží požehnání. Ahoj. Dobře, ne? Já to všechno nejím, hlavně zdraví. Zdraví.
No, tak. No, šťastný jich dospělý. Poslední, já jsem si se paredy, ale všechno nenašel, hodně zdraví, hodně to celý až si sedneš, taky potom, že přešel jako kůva normálně. Neuvažuji pomoc, kam harkula, na závěr té oficiální části ještě, než promluví Jarda potom, jo, tak jak v oficiální části svého jubilea pronesl několik úvah. Jak říká klasik, korun máme podat málo, ale 50 je všude plno. Z tohoto ručení je vidět, že v tom nejsi sám. Když se novináři zeptali slavné herečky Brigitte Bardotové, co na to ona, odpověděla: je mi 50. A když se mě ptáte, jak se cítím, říkám to bez okolku. Sere mě to. Chtěla bych, aby mi bylo zase 30. Na druhé straně je však lepší, že jsem živá a zdravá. Je nutno přiznat, že stárnutí je jevem velice nepříjemný. Jenomže je to dosud jediný objevený prostředek, jak dlouho žít. Naše nejlepší léta přicházejí, když ta dobrá už jsou pryč. Lidé stárnou pomalu, zvláště z hlediska mladých, kteří čekají na jejich místa. Ovšem s věkem ale roste výkonnost. Za hodinu je totiž takový 50-tník utáhaný 3x tolik, co ve 40. Zestárnout proto není umění. Umění je tento proces unést. Člověk začíná stárnout tehdy, když se mu začínají líbit úplně všechny dívky bez rozdílu věku a pleti, a své stárnutí dovršuje, když jej začínají rušit věci, které ho dříve vzrušovaly. Výsadou stáří je proto vyrovnanost. Lékařsky se tomu říká senilita. Senilita je stavem, kdy už nejsme schopni splodit ani milostnou historku z mládí. I poučky se začínají měnit. Například, co se z mládí naučil, ve stáří jako když utne. Ano, stáří spočívá v tom, že člověk už získal životní zkušenosti, kterých však bohužel již nemůže využít. Ovšem říkejte si, co chcete, ale skutečně užívat se naučí člověk fakticky až ve stáří. To je nějakých tabletek a pilulek. Aby byl člověk moudrý, nemusí být starý, právě naopak. Čím je člověk starší, tím více námahy jej stojí, aby nezapomněl na to, co již jednou kdysi věděl. Sice se říká, že ze stářím společně přichází moudrost, ale v praxi obvykle stáří přichází úplně samo. Starší udílejí dobré rady vesměs proto, že už nejsou schopni mládež odstrašovat špatnými příklady. Nejhorší je, že když už ti zbývají v podstatě jenom vzpomínky, začínáš zrovna neodvratně ztrácet paměť. Takže ta skleróza je vlastně v tomto případě hotovým požehnáním. V mládí si pil, aby zapomněl, nyní už zapomínáš úplně zdarma. Toto vymluvně obsahuje heslo. Kdysi erotik, nyní sklerotik. Neboť dožít se tak vysokého věku je sice na jedné straně potěšující okolnost, dokazující, že všechno tvůj organismus snesl, avšak na druhé straně to znamená fakt, že skončila definitivně tvá rozmarná léta šťastného mládí, mužné zralosti a stříbrného větru. Zůstanou ti už jen ty větry. Přesto ale nezoufej. Řady stejně postřížených se útěšně rozrůstají a někteří z nás již také pomalu začínají přišlapovat na prahu dveří, máme-li to tak nazvat, úseku větrání. Takže nakonec dost už úvah, přejeme ti pevné zdraví, hodně štěstí, úspěchu a pohody, ty spolupracovníci z HVZky. Prosím bych všechny dotyčné, to bude přišel. Já bych chtěl poděkovat, že jste přijali mé pozvání a účastníte takového posezení. S tím, že za toto všechno organizačně děkuji Laďovi moc. To je všechno zajišťoval, protože já jsem se de facto připravoval na tu 50 vládní. To, co si Laďu řekl, to ještě pro mě neplatí.
Lázně, i když to bylo 14 dnů, to je 5 roků zpátky, tak já jsem musel láska 45 roků. Je jenom otázka na to mít, chtít, vědět jak na to a každý rok to vždycky od těch 5 roků vrátí. Takže jinak, já vám děkuji za všechno, já jsem nechtěl žádný cirkus, nechtěl jsem nic, nechtěl jsem ani žádné záštity, chtěl jsem to skromně, ale já to zase zhora. Já vám děkuji ještě jednou, že jste všichni přišli, no a nebudeme už teda žádné divadlo, chytneme se pití a pití a vám se budou přistát. Jinak jsem mladší skvělá. Můžu ti říct, já když přijdu na úřad, Šlapka poprvé. Výrodníci. Pusu! Pusu radíme! Ale jo, pusu mu dá. Radím ho holený, ale Honza Galuda pušle. Oni chcou pusu. Elektriko, nejnáčí. Pane Žine, tak se prosím, no. Tak aby to Máte tak rádi. Jak tě za mnou vybraví? pusu, Rušky, rušky! Ani pusu nedám, a už se může, pošleš ho hned zpátky, protože se může, jaká hlava, taká brada. Jardo, bacha, to už zavěruj se. Budete se tady, co nebude. A na něho pozor, bo ten 2 kilo vatý, už se Nemáš je to? narozeninám přeje celý třetí oddíl. Užijte si svého koníčka. Otázka, testování. Kterého koníčka máte nejraději? Za A. Koník, za B. Vraník, za C. Ondra. Ani jedna. Odpověď. Ty nevím, jaké koníčka mám rád. Všechny odpovědi jsou správné. Jo.
Já